Jižní Čechy. Kde končí a kde začínají? Kde je vlastně jejich hranice? Těžko říci. Všechno v tomto zvlněném kraji je pořád něco jakoby nové. Voda v potoce je čistá jako dřív, vítr vane sám od sebe, rosa padá na trávu a tma na rákosí. Stromy mají v sobě něco, co uklidňuje. A lidé pracují tak, aby všechno vydrželo co nejdéle. Přes všechny události, které se krajem přehnaly, zůstaly prostými lidmi. Pozorují rádi déšť, i když jim prší na záda. Svědí je ruce, když náhodou musí zahálet. Jižní Čechy jsou v dobrých rukou. Zastavme se v samotném srdci jižních Čech. Krajina rovná jako stůl na severozápad od Budějovic, vyplněná bohatými lány, posetá nesčíslnými velkými i malými rybníky. Pánev jakási zalitá v dávnověku vodou. Na západě pahorkatina šumavských výběžků, na východě hornatina pokrytá hustými lesy, vystupující podél levého břehu Vltavy od Hluboké až k Týnu. Kraj v dávné historii těžce zkoušený střetem zájmu českých králů a mocného rodu Vítkovců. Hlava Falkensteinova, sťatá na pochodní louce pod Hlubokou, je toho důkazem. Pověstná a zajímavá jsou to místa. Za zbudovem hrozí vstaženou paží postava Kubatova, z kamene vytesaná, jako jeho spravedlivý vzdor nad posedlou panskou zvůlí. Přehnaly se zde bouře 30leté války, zpustošeny a vydrancovány byly vesnice, většina obyvatel byla povražděna nebo vyhnána z rodné půdy. Kraj zadumaný. Kráčíme pod duby na hrázi Munického rybníka na cestě k Hluboké. Při pohledu na město, založené králem železným a zlatým, člověka napadají souvislosti. Tady si vladař budoval jeden ze základů své mocenské touhy. Ale která zákonitost přivedla jeho soka sem na pokutní louku, aby svou hlavou zaplatil za její zrádné podkopání? V zajetí těchto myšlenek vystoupáme na zámecké nádvoří a místo toho, aby nás celá historie tohoto místa od někud z hlouby široce ovanula, jsme zmateni načančanou nádherou novogotického zámku.
Eleonoru, manželku knížete Jana Adolfa II. Ze Schwarzenbergu, doslova okouzlil královský hrad Windsor, když v roce 1838 navštívila Anglii. Nedala proto jinak, než že po plánované přestavbě se hluboká stane jeho zmenšenou kopií. Tato vzdělaná dáma, možná trochu rozmařila, byla skutečnou tvůrkyní této romantizující architektonické perly. Nezůstala však jen u samotného zámku. Také na tvářnosti zámeckého parku je znát ženská básnivost Eleonořina. Krásné zahrady, cesty lemované staletými duby, které pamatují štvanice šlechty slavné po celých Čechách, tvoří neopakovatelnou mozaiku. Pod jejím dohledem se utvářela krajina se zámeckým pozadím, jež jakoby se vyloupla ze snu či pohádky. O přestavbě hluboké napsal básník Otakar Mokrý, přítel Julia Zejera, Vroucí vyznání. Mocná kněžna sněla chvilku jen pohádkový sen o zakletém hradě. A již tu stály ochotní skřítkové, vyplňující přání nejnemožnější. Vzdušné komnaty lepých tvarů se zlacenými stěnami a nádherně vyřezávanými stropy vyklenuly se nad rumištěm středověkých síní. Mramorová schodiště, arkády a balkony vznesly se jakoby vydechnuty nad strouchnivělými ochozy pobořených věží. Zlato, stříbro a drahokam vzplanuly tam, kde v porošeru upřádal křižák s pletitou síť po zaprášené pohozené sudlici. Zdaleka ne všichni ocenili nápad knižny Eleonory přestěhovat na český jih romantický anglický hrad a nahradit jim někdejší barokní zámek předků jejího manžela, který zase povstal z renesančního sídla pánů z Hradce. Jeho tudorský sloh, který se nehodí do tohoto kraje, připomíná všechny cizí pány, kteří lidu našemu vnucovali svou vůli a soulad s jeho přirozeností a zvykem nikdy nehledali, píše o zámku spisovatel Josef Kopta.
také básník Ladislav Stehlík, velký milovník jižních Čech. V zemi zamyšlené počastoval hlubokou tvrdým odsudkem. Pohled na imitovanou gotiku z minulého století, tudorismu, suchou kalkulací rozumovou přenesenou sem jako odlitek Windsorského zámku z Anglie, schladil docela mou touhu. Nelze beztrestně obnovovat život mumie, nelze na přízraku kostlivčím předstírat koloběh krve. To, co dožilo, je možné snad konzervovat. Předstírat nelze. Ztráta přesvědčivosti je okamžitá. Možná se mýlili ti, co tuto přestavbu odsuzovali. Davy vděčných turistů, zástupy zaujatých malířů a režisérů, jimž se stal zámek kulisou pro nezapomenutelné filmové pohádky, jsou přesvědčivým argumentem o přitažlivosti tohoto místa. Končí jeden z podzimních dnů. Bělostné ornamenty fasád, připomínající krajkou zdobenou pohádkovou scénérii, jsou ještě nasvětleny nízkým sluncem. Loučíme se s místem protikladů plně dojmů. Jsme v srdci jižních Čech, či kdesi v královském sídle za kanálem. Jsme schopni vstřebat pohnuté dějiny tohoto kraje, nebo se pouze dívat a obdivovat vznešenost a možná rozmařilost? Nebo jsme se v mysli vrátili do svých dětských let k princezně, která byla pyšná a králi Miroslavovi? Jak kdo?